zítra tam jdu asi naposled zase, až pak možná další víkend. Tak bych vám chtěl natočit agrovlog. Takže se můžete těšit. Včera jsme právě točili s Radimem agrovlog z Axiona. Takže to už jste určitě viděli. Kdyby se vám moje tvorba líbila, tak mě můžete podpořit lajkem a odběrem. Když se vám nelíbí a chcete na ně nadávat, tak ne do zpráv nebo do komentářů, to si nechte pro sebe. Kdyby to někoho zajímalo. A když vidím tady to Labe a podívám se na mapu a pak se podívám na mapu, když je třeba u Mělníka nebo u hranic, tak by mě zajímalo, jak tam je široký, no. To musí být štířka. Rekonstruujou most, takže budeme muset v létě s řepkou do sila jezdit, no já nebudu jezdit, tak se bude muset jezdit oklikou. Tak to bude taková asi trochu zajíždka. Jak vidím, tak tady jde ještě třetí souraž. Takže budeme muset je po třetí a tak to asi zbalíme nebo dojedeme takhle po kraji a přehoupneme mostek a jdeme dál Gentrychovat. Aby se to dneska zaselo a zítra.
přirozený písnice, no, přirozený hadice, takže vlastně bych chtěl dát úvlek u korbu dolů, tak si dávám nahoru a ještě vás to nebudu, jedu. Tady je jenom kousek, takže... O, já radši pojedu na tam projekt. Tamhle vidím strom. Nerad bych tam byl nakloněný nad Labem. Když tady říkali chlapi, že když jezdili 514, 517 tohle podél, tak to si můžeme ukázat. Tam opravdu jeli jedním kolem ostrom a druhým půlkou nad Labem. Takže 517. A jo, teď jsme vyjeli, já se akorát tady najedu už na cestu, abych se srovnal, abych to tam nelámal. Před mostkem, ono tady pak blbě výjíždí. Řekně sám rozdělal. No, se vejdem. Teď tady šoupem dolů si jdem. Ty vole. Prostě můžu. To je brázda, bože můj bože. Který šmoula tady voral. Strašný, katastrofiše. Jak spadla rychle dolů. Předtím to vždycky. Jste taky mohli vidět v jednom agrovlogu. Druhý se nechce, nebo co? No, pravda. Si na ně musím odevřít asi možný. Jo, pozor. Tak. Musím tam nic dělat zpátky. Takže
je to ještě větší, no ale nezvoní to tak, takže vás toho také bolej uši, hlava a všecko. Tak vidíte, že jsem teda vyjížděl jsem díl a jsem ho natáhnul skoro o jízdu. Trotl, ale...